Jmenuji se Markéta Febáčková, učím na prvním stupni na základní škole u svatého Štěpána a učím 11. rokem. Jsem taky maminka, autor vzdělávacích materiálů, ráda kreslím, ráda maluju a myslím, že jsem hodně kreativní člověk. Začala jsem tvořit vlastní materiály, když jsem vlastně scháněla něco, ale protože jsem to nenašla, tak jsem si to jako správná učitelka prostě musela vyrobit. Mění se to vlastně i s tou třídou, kterou prostě momentálně mám. Tvořím materiály úplně konkrétně pro tu třídu. Prostě snažím se jim to vlastně ušít úplně na míru. Jiné materiály byly, když jsem měla prvňáky, třeba před těmi 3 lety, a jiné jsou teď. Tam hodně různých jako pracovních listů, ale většinou spojených s nějakou pohybovou aktivitou, protože prostě nemůžu pořád sedět v lavicích, ani to nechci, ani to není ten cíl. Je tam spousta materiálů s nějakou jako kreativní činností, s nějakým kreslením nebo dotvářením něčeho, protože to si myslím, že je úplně jako moje nejvnitrnější věc. Myslím si, že baví už i ten celý můj styl. Teď jsme se o tom zrovna bavili. Paní Učitelko, ale tyhle materiály nejsou ty od vás, to jste nemalovala vy. Tak si myslím, že je baví i ty moje obrázky, protože mě k tomu inspirovala jedna moje úžasná kolegyně, která už na učitelnici nějaké materiály nahrávala a já jsem se k tomu hodně dlouho odhodlávala. A ona byla ten impuls. Ten materiál obsahuje 120 kartiček, 120 obrázků s nápisem. A ty jsem hodně používala vlastně v první třídě na 1000 různých způsobů, různých hledaček, diktátů, běhacích diktátů. To je materiál, který já ve své třídě používám asi úplně nejvíc. Jsou to takové karty s nedokončenou větou. My ji používáme na spoustu různých způsobů, nejčastěji třeba v kruhu, nějakých reflexích nebo aktivizační prostě chvíli. Materiál na dokončování obrázků, které se na první pohled tváří jako něco, a úkolem dětí je vlastně dokreslit ten obrázek tak, aby to nebylo to, jako co se to tváří. Mně materiály na učitelnici, vlastně i nejenom ty moje, ale všechny, neskutečně usnadňují život. Pokud třeba jenom i ty moje materiály někomu ulehčí něco z jeho práce, tak vlastně budu strašně šťastná.